Tomáš Kožíšek. Pan Tomáš Kožíšek, který v Praze otevřel klasický pánský holičství. Že jo? Přesně tak. Po mnoha letech tady byla ohromná přestávka. 20 let asi. 20 let. Víte o tom, pánové, že tady nebylo holičství? Nevíme. Nevíte? Tak kvůli tomu jsme pana Kožíška pozvali, aby vám to řekl. 20 let tu nebylo, teď tu je otevřený a jdeme na to. Pojďte, oholíme se tady, ať pánové vidějí, jak se to dělá. Přitom si můžeme udělat takovou pravou holičskou seanci, já si to pamatuju z dětství, můj otec chodil velmi rád k holiči, tam si člověk žil, tak trošku žije po svým. A doufám, že to tak je i u vás v tom salonu. Čekajte, byste mi to trošku zvednul. Musíte se šoupnout trošku dopředu malinko. Já? No. Vy jste si tam přímo rovnou lehnul. Tady. Čekajte, vy... No, vy mě jako holič buzerujete, ale vy mě máte... To je holič, položte se hezky. No. A hlavu no. Taky. No, dobře. Počkejte, já bych chtěl oholit, ne? To bude teď leže? No, samozřejmě. Ne, já bych rád přiseděl tak jako na půl. Ale toho nemusíte ležet. Ale nemusím, hle, já jsem uholit, dejte mi to, jak já chci. Zvedněte mi to nějak, to neumím. Trošku. Přece já budu ležet, hle, tak v nemocnici tady. No, takhle. No, to je moc zase. No, ale tak pane Kožíšku, kdybyste to odebřel, a přitom můžete mě... Můžu mluvit, no. Opřete si tu hlavu, ale... Dobře, ale tak já nebudu takhle celou dobu. Já si tak lehnu za chvíli. Jestli jedlo jste nebyl u holiče? No 20 let. No tak vidíte, no. Tak se lehněte. Teda u holiče, u tohle pánského holiče jsem nebyl. No, ale tak byste to odebřel a odebřel jste to jako pravý pánský holičství. Jako barbershop pánského holičství, ano. Jo, měl jste pro to nějakou předlohu nebo vzor nějaký? Jo, a jezdil tak jsem povídejte. Po světě a navštívil jsem holičství. A taková poslední kapka bylo holičství v Londýně. Mm-hmm. Nejstarší holičství. Jo. No povídejte, povídejte. Jste u holiče, ne? Tak jako tady nebudu žvanit já. Takže... Říkal jsem si, v dnešní době chlapi nemají možnost navštěvovat holičství. Když si chtějí užít takovouhle službu, tak musí jít do dámského kadeřnictví, kde působí jako rušivý element mezi těma alobalama a natáčkama. Jo, to je pravda. To si dovedete představit asi. To je bordel, ano. No a teda? No. Bacha, tady mám ten bordel. Vás bylo slyšet, že jo? No, no. No dál, to je zajímavý, co říkáte. No to musím vymyslet teď, no, jako, aby vás bylo slyšet, vidět a nebyl jste od mejdla. No. Já myslel, že budu od mejdla. No, ale jenom tady. No. Nemusí být celý. Ne, ne, ne. Chcete ohlit jenom tvář? Jenom tvář. Dobře, dobře. Vy jako děláte kompletní, jo? Ne, kompletní tvář jenom děláme. No, holili jsme záda jednomu zákazníkovi. Jo, takhle chudák nějaký, ne? No, ne, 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 ne. No dobře, tak vy jste si tohle odevřel, no a... Když tam někdo přijde, tak může si tam u vás třeba dát doutník, nebo já nevím, co my je jsme, to. Ano, my jsme kuřácký jo, salon, no, tak takže může si dát doutník, zapalit cigaretu. No to je krásný. Dostane kávu, dostane panáka, whisky, může si vybrat. Ježiš, je to takový. A vy jste pánský klub, šikovnej, jste šikovnej. Tak právě vám nanáším olejíček, speciální olejíček. No to je to nádherný. Ale víte, o čem jsem přemýšlel, proč chlapi chodí také goliči taky? To je. On je nikdo nepohladí takhle, že jo? Tak jsou salony, kde je pohladí, že jo? Já vím, to je hnusný, jo. Tohle daleko krásnější, jaký nezištný, kolegiální, přátelský, jo? To je pravda. My jsme jediný salon, kam ženy jsou rádi, že jejich muži chodí. Jo. A nežárlí na nás. A máte dost klientely, ne? Zo, máme. Jo. Čili nejsou s tím starosti, že by jako chlapi o to už nestáli dnes. A ne, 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 ne. Naopak, no. Já jsem byl překvapený sám, když jsem to otevřel. No. Jak dlouho trvá tahle fáze asi? Tak dvě, tři minuty. Dvě, tři minuty. Můžeme to prodloužit, jestli ne, se to líbí. Ne, ale to pěkný. No.
Dobrý, je to i zdravý, ne? Určitě, určitě. No. Uvolní vám to mimický svaly. No, tak to já potřebuju léta. Já to tam mám stuhlý, hele. No a čili ženy tam mám, k vám moc nebrousej, ne, do salonu? Ženy tam nesmí. Nesmí? To je krásný. Kde to je? Je to v Navrátilově ulice v Praze 1. Ježiš, to je krásný. No samozřejmě, už jsem byl napadený genderovými... No jo, to mi oni budou mít keci. To se nenechte zvyklat hlavně. Ne, přišli maskovaní za muže a chtěli oholit knír. Opravdu? No. Oni už nevědí, co by. Jako ženský nalíčený na muže a dělali, že jako mají kníra, jo? No, že má kníra, jestli bychom ji taky neoholili. Já jsem řekl, že ne. Jsi ji utrk a vyhodil, ne? No, já jsem ji řekl, no samozřejmě ne. Ne. Poslal jsem ji na depilaci. A je pravda, ženská má jít na depilaci. No jasně, chlap na holení a žena ženská na depilaci. A může jít i se zádama, když potřebuje. No jo. Tohle je dobrý. Co bude teď? Kolik ono to stojí takhle, když se tam pobíde? Jak dlouho to trvá nejdřív? Tak máme takovou hodinu a půl dlouho trvající takovou takový standard službu. Jako. Ano, je to v tom i stříhání, masáž obličeje, masáž hlavy, úprava kontur, chlupy v nose, v uších, obočí vám upravíme všechno. To je kompletní generáka. Jako generál, fešák, přesně tak. Ježišmarja, vy jste jmenoval tolik míst těma chlupama. No, to byste... Vy jste se divil, kde vám to všude roste. Ležte klidně, prosím. Jo, to je pořádně. Jste tady ještě? Jo. Nebojte. No, se vám nechám. No, jestli jste jako neodešel, nebo něco. Ne. Vy se jako napařujete. Aha. Vám změknou ty fousy. Jo, jo. A pak se to krásně oholí. Jo. Ještě to hře? No už asi ne. To bylo dobrý, ale... Jo, ne. Normálně to má být horký ručník, jako, ale... No ale takhle bylo takový vlahý, bylo to dobře. A tady nějaká paní z toho dostala úplný záchvat. No, protože chodí na depilaci, že jo? To nesmí, ne, ne, ne. Pro ní je to úplný bláznovství. No, jasně, jasně. Tady vám trošku upravím tu konturu, co vy na to? Konturu? No. No, aby mě zůstala celá držka hlavně. Konturu si udělejte a ksicht mě nechte, jo? Já jinej nemám. Já bych z vás udělal fešáka třeba. To věřím, ale takovýho polovičního možná, no. Tomáš Kožíšek! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek, a když se budete dívat, bude to hodně prima.